Take your heart off someone, let it wander a while. I think it's all in your mind. Roll like waves against the night. Hold your head up high. Can't blame a man for trying. Shapes those faces, lighting up in the deep darkness. Don't like water through the floor. Don't give out anymore. All those flashes in the past. Tak já jsem Jirka, Sirka. Bublinka. Má tatínka Hurvínka, ale. Co tady asi jsem přijel dělat, vole? Já jsem tady přijel, vole, dotovat Marokánce, vole. Teď to tak vypadá, ty vole. Nás ty pobrali všude, když jsme byli, vole. Teď ty Pára. Tak já se jmenuju Párek, Pára. A tady zatím taky tady jakou úspěšně dotuju Marokánce, ty vole. No to teď, vole, jedem, vole. Možná ne. Někam, vole, já nevím, jestli někam dojede tady ten autobus, ty vole. Ne, to jedem do Todry, líst, ne, na skály, do stěny. Vole. Prostě vrtat. Vrtat. Jdem, super, jdem. Máš tam ručku. Dej zprava. Zprava dobrý. Má dobrá kára, ty vole. Pustá, co, ty vole? Ty vole, brzdi. Ty král, to je Rally Paříž na Karhater, ty vole. Loprice, vole, jede, vole. Tady je trošku jinak letěný. Takže, co je nejdůležitější, klucka, při příjezdu do nový oblasti? Zkontrolovat možnosti. Přesně tak. Oblídka terénu. Ale tam je sníh, vážky jsem si nevzal. No to jsou lesci tohle, konečně, ty vole. Okulá solíčko, ty vole. Hustý. Tak to je fakt hustá, ty vole. Auto půjčili jsme si od Mohy, místní hoteliér. Jeho hotel se jmenoval Panoramic a půjčili jsme si auto s tím důvodem, aby jsme procestovali kousek vlastně údolí Todry, kam jsme přijeli z města Tingiri za účelem pro výstupu. Takže jsme si půjčili auto a projeli jsme si celou Todru, vlastně celý ten kanion, aby jsme nakonec stejně zjistili, že nejlepší směr a nejlepší možnost pro výstup je kousek od hotelu.
která zná Boha, učil nám káru a my to máme v plánu udělat cestu, ale nevíme kde. We have a car and we go through the valley and we looking. Moha je Moha is God. This is for instruments. Samozřejmě jsme byli velkou atrakcí pro místní komunitu, tak i pro místní turisty, protože vlastně ten prvovýstup samotný tam nevzniká tak často. Co bylo vlastně zajímavostí té cesty, bylo to, že tahle cesta začínala z malého ostrůvečku přesně nad řekou Todra. Ta voda tam byla vtipná, no. Byla to trošku taková nevýhoda v tom, že když jste byli na štandu a někdo dole, tak jste se neslyšeli, protože hrozně učila, ale zase to bylo takový příjemný. Další nevýhodou vlastně bylo to, pokud hlavně v prvních délkách prvovýstupcovi nebo tomu, kdo nikomu z něco spadlo, jako například spadnul vrták, tak se například Jirka obětavě vrhl do peřejí a vrták svýma schopnýma prstíčkama pravé nohy zručně vytáhl. Tak bych se zrovna nechtěl jít líst, prostě, jak jsem se šel pěkně. Tak co pak tam dělali Jiříko v té vodě? Takhle po ránu, veď se koupat. Víš co, aspoň se umeju, Celý den v mokrých trenkách tady, viď. Pojďme. Plánem prvovýstupu byl vytvořit ho v duchu vlastně pískovcové tradice, kdy nastoupíte od spoda ze země a postupujete postupně směrem nahoru, kdy jsme využívali teda skyhooky, vlastně závesní háčky, pomocí kterých jsme se vlastně stabilizovali a pak jsme mohli vytáhnout vrtačku a osadit jištění. No, jako kotevní body jsme používali vlastně klasické expanzní níty, ty kotvy, jakož vlastně materiál je vápenec, takže kvalitní vápenec a ty kotvy tam dobře držely. To, co je nejlepší asi na těch prvovýstupech, že vlastně nevíte, co vás tam čeká, nevíte, do čeho jdete, jestli to tam vůbec půjde, prostě a to je to nejlepší na tom, největší dobrodružství. No. Sednout si do toho háčku, jestli to vydrží ta skála, jestli to s náma neulítne. Je to jako asi o té zkušenosti, jako že člověk vidí, že ten háček, i když jiný člověk by viděl, by se hrozně bál, tak ten, kdo ví a už seděl ve spoustě různých variantách háčku, tak pozná to, že tohle je dobrý a tohle vydrží a naopak tohle je třeba oblinka, tak pozor na to, z toho by to mohlo sklouznout, aby by se to mohlo vyštípnout. Musíš se naučit tomu věřit, no, akorát. Tak je to tady, koupil jsem si nový sandále. Sandále Maroké. Ty vole, co to je za klauny, ono má, ta pravá je menší, ty vole, já tam mi dostanu palec za tý pravý, ty vole. Vidíš to, ty vole? No co to je, ty vole, chápeš to, ty vole, já to jdu reklamovat, ty vole. A protože mě Jíra sprdnul, že jsem ho nenatočil, jak se je kupuje, tak ho točím aspoň, jak si je zkouší, jo, takže... Ty vole, jedna větší, jedna menší, ty vole, oni to tady snad dělají na koleně, ty vole, nebo já nevím, co to je.
Mají velký rabat, asi tam rok od roku chtějí víc hrabat. Defekt Bricku váží tam redoxy a kávu, v zahradě zahradníci zalejvají trávu. Tak co párku, jaká je opalovačka? No a ty už jsi udělal dílku včera, viď, tak náš dneska veget, viď? Taktika byla taková, že jelikož jsme byli 4, tak jsme se rozdělili na 2 dvojice a vlastně každá ta dvojice jeden den tvořila a druhá dvojice buď měla rest day, nebo jsme se snažili v podstatě celý ten prvýstup dokumentovat. Je to masív, který se dal obejít, takže se dalo seslanit ze zhora, dát lano trošku z druhé strany a natáčet vlastně přímo ten prvýstup. Prášek, sype se nám z hůry, my si to tu nalajnujem, času máme fůry. Byl to myslím Botticelli, kdo vymyslel botu, přestal šňupat sádru frčí z párovacích hmotů. Pan Jendrýse. My obvykle jezdíme na výpravě ve 4. Je to takový, že se tolik nenadřete u toho. Tak jsme se na to zvykli a samozřejmě je lepší, když to je větší grupa, že jo. Dělíte se o náklady. Do taxíku se vejdete, řekl bych, že cestovat ve 4 za první výstupama je úplně ideální. A pan Stupka to vyhulí, je zhulený jak deka. Pan Jendrýsek uvalí špeka a se Stupkou to vyhulili oba 10 deka. Pan Jendrýsek uvalí trávu, v Maroku si na zápraží praží nejen kávu. Pan Jendrýsek. Ty vole. Neudělejte kluci, ale hlavně vy neudělejte. Tohle je rest day, no, tohle je náš rest day. Jestli nebudeš šmejde. Tam na tě udusím, vole. Tak ty kdo schválně vyhraje? Jsi prostej? Ty vole, Jiradlou neměl ženskou. Tak to je normální rest day, man. No. Co tam je za problém? Strašně moudr, ale úplně malý chyty, vůbec se ani neumím udržet, to se asi odlehčím. Co Jiro, jak je na štandu?
Brýle, viď? Palovačka. No jo. Tak to dáte, ne? Ten bouří kluci dneska, ne? Ne, že by ne. Zase máme na něj dost, budeme dneska pojmenovat. To se třeba mě na těch prvních stupech nejvíc líbí, že dolezeš do místa, kde si myslíš, že to prostě nepůjde, na hodinu tam zkoušíš, padáš, vymýšlíš program a pak se to prostě najednou prolomí a sedneš si do háčku, dáš najít a prostě lezeš dál a najednou si říkáš paráda, prostě šlo to. Já bych to řekl za Jirkou prostě tak, jak to řekl doma, že jo, Kačence, tak jako za nás, za všechny, že jo. Prostě to beru s sebou do Maroka pro biznis, jako. Tohle je prostě na výměnu, to je prostě biznis v Maroku, tohle to jako jo. My jsme si to užili. Zatím teda máme všechno, nechcem to dát z ruky, ale až si to prohlídne, tak... Když se přestane bavit, prostě tak to prodáme, no. No, prostě to je, vyměníme jídlo, že jo, za vodu a tak. Chleba. No, hlavně ty základní potraviny, aby jsme měli, že ano. No, inspirace, vej. No to je jako čarodejnice, čum na to, ty vole. Co to tam dávají, ty vole? Ale to... Výjate, ale vybíravej teda. No ty no. Zídaj prdel, ne, ty vole. Co tam je? Ukaž mi to. Ty bláho, to jsem ještě neviděl. Jak exemplář, to je. Cesta je hotová. No, takže vlastně ten proces toho prvýstupu je vždycky takový podobný. Vlastně během těch několika dní prostoupíme celou tou stěnou a pak následuje takový ten bombonek na závěr, kdy se snažíme, většinou se to teda podařilo, tu cestu vylízt celou v kuse sportovním stylem, buď jak jednotlivci, tak ale hlavně jako v týmu, což to znamená, že ten tým vyleze ty jednotlivé délky stylem rodpunk. Saha znamená děkuju. Berbersky. Za co děkujem vlastně? Tak děkujem, že nám tady nechají takovýhle krásný směr, že jo. Jsme se mohli přijet vůbec, co tady udělat. No fakt je ten, že jsme to nečekali, no. No jako měli jsme hodně velký štěstí, jako.
Jako Ondra to trošku zjívnul, jako musíme trošku vyzvednout Ondru, že jo, jako jen tam jako ty rodpunkty nasázet. Ale nebýt tady kluků, který tam naletali, tak není co víc, že jo. Jako poslední dílka na Flash, jako jo, to kdybyste viděli, to mě trošku nasral, jako to trošku znehodnotil, no, ale tak co, jako no. Jo, zase dobře vyraděný, Ale jinak zase hele, to bylo dobře navrtaný, no. nebejt Frezy to Majdy, ty vole, jako jo, tak bychom to dělali aspoň 10 dní. Je fakt, že to Majda je zase nejrychlejší Freza, jako... To je ty vole Freza, ty vole, to je frička, ty vole, jako to je nechutný. Já mám místo rukou vrtačka, ty vole. To je speedworker, ty vole, jako, to je mají speedworker, to nestačíš ani točit, ty vole. Hard speedworker, ty vole. No trošku bychom mohli jako ještě přiblížit cestu jako tak jako, že opravdu není to čistě sportovní lezení, jako jo. Jeli jsme sem jako za čistým vápnem prostě, nějaký skalky, 100-200 metrů stěnky a jako opravdu měli jsme velký štěstí, že jsme jakoby chytli směr, který je relativně v pevný skále, ale opravdu horský, tak trošku mezi sračkama, no. Prostě to ano, horský náročný lezení. 300 metrů lezení, že jo. Myslím, že poslední 2 dílky jsou klíčové, takže jako když se někdo unaví na začátku, tak jako má docela pak hoňky, aby vůbec to les na vršek. Jo, 3, 4. Sol! Bonjour. Français? Ano. English? Español? Ček. Dobrý den. Dobře. Bardzo dobře. It's silver? Super price for you, super price. Si, silver. It's tall? Si. Original Berber. How much? What is silver? 500. Voilà le souk du forgeron. Et après des ferronniers. Ten stejný rok, 2008, jsme se rozhodli, že ještě se podíváme ještě do jednoho krásného místa, do Turecka. Na internetu jsme zjistili, že existuje pohoří Aladak, kde jsme chtěli teda opět udělat průstup. Tentokrát jsme jeli v trošku menším složení, s náma tam byl Fido, Filip Martínek, nejlepší horolezec z Březnice. Naším plánem bylo udělat prvýstup na nejvyšší stěnu na Dermikazik, ale jelikož místní poměry někdejší zde byly takový, že místní klasici zde nechtěli v tu dobu prvýstupy za používání mýtů. A kde jsou ty nejlepší stěny, Fido?
Dostali jsme povolení k tomu, aby jsme mohli udělat cestu v údolí Simbar Vadizi a jako první a nejjasnější stěna nám padla do oka stěna Muezzin. I hned jsme začali s prvním vstupem. Takže o to tady jde. Vedro jak prase. Skála pěkná. Dlouhá a strmá. Pan Sobotka ve svém živlu. Tluče a tluče. Ondra taky tluče, ale právě teď se nám schovává tamhle v tom tropiku, o který má hrozný strach. OK, let's go climbing! I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I like the rock and roll music and I like to dance the cha-cha-cha. I got the mambo fever and I like to sing this. Zásadním rozdílem oproti Maroku zde bylo to, že jsme všechny níty tloukli vlastně ručním tloukem, takže osazení každého nítu bylo náročnější, jak časově, tak i víc fyzicky. No, jako níty jsme používali vlastně natloukací korunky. Když já takhle lezu, občas když děláme cestu, tak když chci šetřit sílu, takže jakoby lezu a jistě v tom sedí, viď, jo. To je paráda, ty vole, to lítáš prostě, to běžíš, to utíkáš. Tloukací korunka je vlastně moždinka, která má v sobě integrovaný jasně vrták, který vypadá tak, že vlastně na konci té moždinky jsou zoubky, takže vlastně tou moždinkou přímo vrtáte tu díru a ta moždinka tam pak zůstane. Pojď, Fido, nepřestávej, zrovna to točím. Nádhera, to budou holky koukat, jak seš rychlej. Ondra už se rozcvičuje na štandu. Tak 5 dílek máme zatím hotových, no. Kamera jede. Fido a Ondra v Turecku poprvé. Tak jo, ty vole! Takže vlastně během, myslím, že 4 dnů se nám podařilo teda udělat cestu, kterou jsme nazvali Marhaba, což je arabsky ahoj. Takže jsme tímto pozdravili vlastně celé Turecko. Tak dolníš let kompany v Turecku, A tohle je Fido, jo, český Tom Cruise, jo. Řeznice.
Zdravíme Březnici, jižní Čechy, jihočeský Rybníky. Jo. Lezení v krásný, zajímavý, pevný skále, oproti Maroku trošičku jinačí materiál, ale velice podobný, takový víc hustší, takový víc podobný, bych řekl, materiálů v Alpách. Trošku nevýhodou bylo to, že zde bylo větší vedro na sluníčku než v Maroku, takže jsme se na začátku toho průstupu museli jistit, co musel krýt před sluníčkem, přístřeškem. Tak jo, tak to vypnem, jo. A chtěl bych pozdravovat ještě všechny holky z 5A. Jo, řekni to všecko, no. No, tak já bych chtěl pozdravovat všechny holky z 5A, kluky ze 6, hlavně z Cčka, ty jsou super. No a hlavně třídní paní učitelku. Naší paní třídní učitelku. Ahoj, ahoj. Vamos a por ti. Po tomto úspěšném průstupu jsme mohli pokračovat v naší cestě Tureckem. Jako další destinaci jsme navštívili lezecké oblasti blízko Antálie, známou, dneska velice známou sportovní oblast Kejbajry a nedalekou oblast Olymp, kde se nacházejí i terény pro deep water soloing. Furt hledáme nejtěžší linie pro deep watery. Tady se dá aspoň traverzovat. Jo, tohle nevypadá špatně. Nevypadá špatně, tady můžeš traverzovat 300 metrů doleva. Tak tohle je extrém a ty skvělý dopady, jako to je paráda. To je se musí počkat na globální oteplení, až se může stát. Tak to je přesně ono. Pane kapitáne, kde to je, pane kapitáne? Blížíme! Pojď, Vondro, pojď. Pojď. To byla naše první zkušenost s deep water solingem, takže bylo to velmi zajímavé, hodně emotivní. Dost jsme se báli a takovou zajímavostí bylo to, když nám kapitán té lodi, která nás tam dovezla, nám řekl, že vlastně pod náma se nachází 200-metrová hloubka, takže my jsme vlastně padali do úplně tmavé modré vody, takže to bylo takový zajímavý, takový trošku strašidelný. Jo,